Ahoj, aby vás zvu další pokračování ze série Mr. Proper, nebo Mr. Prepre, jak chcete. Každopádně dneska zkoušíme, psala Eva, podívat se k tím tajemným dveřím, řekněme kolem 6. mezi 5. a 7. hodinou, tak nějaký 2 hodinky, takže já bych teďka obstaral zvířata, tady nějaký plodiny, voda se nám sbírá, pahada, když tam se nic nestane, tak bychom pak si dali šlotyk a vezmeme k baranu a půjdeme na farmu. Zkusíme, jestli tuhle noc se nám nějak poflakovat, do těch 3 do rána, jestli se něco stane nebo ne. Když budeme mít obstarané zvířata, tak když omzdlíme, nic se nestane, agent už taky nechodí, takže jenom spíš jde o to, jestli se něco stane nebo ne. Protože ta kameru už nemáme, tu má Joe a Joe je tam v noci, takže ještě bychom mohli se stavit za Joeem, jo. Takže pojďme na to, dáme si labanec. Tak, co tu máme? Vejce. Tak, dáme si 3 vejce do skla. A možná něco prodám. Tady s číslem k baranu. Necháme ji dál růst. Co to ještě není ke sklizni? To je divný. Rostlina, hele, prdneme tam v rychlosti ještě něco, tady máme co, to je slunečnice, my tam dáme rajče, ne, weed, ne, kukuřici, ne, guarana, coffee seed, že bychom si udělali ten kávovár. Já tam zkusím dát jedno kofí, ale to podle mě bude chtět do skleníku. A jde to sem, vynikajícně. Jde to, takže zkusíme jednu kávu. Uděláme si kávovar a třeba nám to bude dávat víc energie, než máme. Což by bylo fajný, nebo lepší, kdybychom museli tu guaranu vůbec sušit a jedno s druhým. Takhle. To tam schováme, tady to možná už půjde sebrat, nejde. Tak, super, vzal jsem vůbec, jo, tu akorát tu guaranu, tu pak dáme rovnou sušit, proč ne? Ne, já jsem chtěl jiný, sakra. Zapnout, otevřít, sušit. Paráda, tak, jdeme dát, tady sebereme vejca. Otevřít, máte zrno, máte 6. Dobrý, kozy. Kolik máte slámy? 9. Dobře, rozdělit. Dostanete 2 čerství. Takhle. A to stačí. Tady když tak vezmu nějakou starší pšenici, kterou můžu prodávat. Rozděl. Splitni. A tuhle začnem prodávat. Rozděl. A musíme to zase splitnout, ať se nám trošičku zdravíčko change. Dobrý. Zajdeme k kravičkám, ty chceš podojit, myslím, ty co máš tu epileptickou nemoc. Tady furt třepe, já nevím, co to, čím to je. 7. Dobře. Schovat vejce, schovat mléko. Ještě jsem chtěl, jo, ještě vím, co chci. Sebrat. Jíčko číst, nepůjde elektrika, to nás asi moc netrápí. A podíváme se, co má na prodej, ještě uděláme nějaký prodej, máme času do zotě 6. Máme tady nějaký zlato, máme tu nějaký nože prodat, tady ty si schováme, nože, možná baseballku a serem na to. Já vezmu tady nějaký vejce, tohle jestli by šlo prodat, možná mouku, teda vajíčky. Takhle rozděl. Rozděl. Tak to už můžu znát. To dáme sem. Medík si zatím necháme, pomeranče si vezmeme a jdeme prodávat. A nakupovat samozřejmě. Tak, tady máme 280 peněz. Obchod, tak, krejčitony.
prodat. Nějakou látku ti prodám. Máme jí dost, tady ti prodám tohle, obchod. Joe, od tebe chci koupit náboje za šedé, díky. Prodat, on nechce zrovna nůž, to je šmejt. Ty teda nic, gourmet. Ten cenou sůl, to je jak na svinu. Lovec, Jenny. Nic. Tak, za 78. A koupíme koberec, nechci, tady je plast, no dejme tomu. Jeden, obchod dva. Sergej nic. Dobře, Minutman nic. Tak. Pak si vrhneme i na ty morčata, jsem si tak říkal, že bychom se mohli kouknout. Někdy. A pšenicu, dobře, tu. Tu už nekoupí. Já teďka přestanu brát pšenicu na té farmě, aby se zbavil to té. Dobrý. No, je to celkem dobrým stavu. Super, takže teďka uděláme jednu věc. Jsme celkem na jezení, máme už únavu. Jdeme cestovat. Zaběhneme do dolu. Vezmeme se tam palivo, vezmeme se tam ocel a takové věci, ať se zase tady něco vyrábí. Možná nějaký sklo by si mohl teoreticky dát vyrábět. Takže tady máme olej, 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 železo a nějaký zlato. Dobře, tak jenom vezmeme tavit železo. Budeme potřebovat určitě potom do budoucna na nějakou výrobu a podobně. Takže ať ho máme radši natavenýho víc a pak se nebude muset stresovat, že ho nemohneme. Tak vzít vše, to by tam zůstane, na to nemám kapacitu. Tak, otevřít. A už se nám blíží pomalinku čas. A, otevřít, ne, tady, otevřít. Tebe. A už to tam blifruje. Pořádku. Dáme si šlofika na chviličku. Tři. Čtyři, dobře. Takže tohle vezmu. Takhle. Na sklizeň máme pomeranče. Čtyři. Schováme. Kurka, okurka, sůl. Tady jsme v pohodě. Medík jsem mi zapomněl. Škoda, že se to nedává do toho druhého. Já zkusím dělat jednu sebrat. A dáme to umístit z druhé strany. Ať mám ty u sebe, jo, ty květiny. Je to možná lepší. Jak jsme na tom s vodou? Nemáme vodu. A já jsem chtěl tady krabici vůli vodě. Kde jsem si vodu nedal. Mám tady krabici na vodu. Super. Super. To by taky chtělo vyřešit, ty nemusím furt litát. Otevřít, z medíku pak můžu zvařit. A honem. Honem, honem. Jezero, když to nevíde, ne, podíváme se tam příště. Ale já tam se hned přesunu kamerou, držím. Vychází nám to přesně na 6. Otevření již brzy. Já spíš si myslím, jestli to nebude v rámci jako nějakého DLC. Zkoumat. Opening song. No, asi ne. Asi to neudělá nic. Tady jaksi nic není, nic nejde interaktovat s ničím, takže nic, tady bohužel. Já půjdu teda domů, podívám ještě doma nějaké věci, že bychom si zarybařili, že bychom si nějakou rybku, to spíš někdy
A už je pozdě, 19, ještě poděláme doma nějaký věci, rozeberu a půjdeme teda na farmu po půlnoci. Dobře, tak. To nic, tady nikde ničím nejde použít. Já ještě teda zkusíme, nevím v kolik hodin je tam ten Joe, ale... Tam je až po desáté, myslím, ne? Pojďme domů se připravit, pojďme se připravit, to bude důležitější pro nás. Tak, z první co je, jak na tom, ze sušárkou, hotovo. Odebrat. Vypnout. Tak, a dále jsem chtěl co? Je láska, láska, tyjo, ty se mi to množí. Vařit. Chci udělat, tady pokročilý ryce, zeleninový, nebo tady ten nápoj. 7x uvaříme, to nám vyjde do nějakých 10 hodin. Dáme šlopíka do půlnoci a můžeme vyrazit. Stavíme se po cestě za Joeem. Super. Tak, zbytek schováme. Je to sice šušený, ale nemusí se nám to zkazit. Ičko, takhle, maska. Tady mám volný slot, tak ať mi to nezabírá váhu. Vlastně to tady. Tak si to dáme sem. Já si dám ještě teda šlofika, než vyrazíme. A těch nápojů můžu použít co nejmíň. Tak, pojme. Dáme si zupy. A jdeme. Jdeme za Joeem. Old Creek. Ty vole, já jsem dal blbý. Já chci na... Ježíš, na skládku. Použít. Joe. Tak. Mluvit. Co se to líbí? Terrarium. Super. No, takže můžu jenom mluvit a obchodovat. Super. Což je mi... Hele, on prodává elektroniku za 11. Dobrý vědět. A Halbert. Dřevo, železo. Nic, takže tady jsme v pasti. Tak si dáme trošku energie. Dej cedule cestovací tady použít. A jdeme na farmu. Na farmu, já nevím co s tou pšenicí, jestli mám nechat kazit na zkažené jídlo. A pak prodávat jako zkažené jídlo. A ten mi neřekne nic. Hele, zkusíme ještě, jestli tady není nějaká interakce. Někde s něčím. Tady jsou akorát ty pšenice. Tady jsme minule opravovali teda stodolu. Mám u sebe tu pšenicu, nemám. Mohl jsem ji dát sem, nevadí. Hele, dáme si trojec. Ať máme energii. Já otevřu dveře. A tady prostě interakce s ničím taky nejde. Koná ta cesta pryč. Hele, tak já nevím, jestli zůstat ve stodole, minule jsme stáli před stododou. Tady něco červeného. Na to kliknout nejde. Tady je něco, to je to akorát to, co letí, no. Vypadá to, že nic. Jenom bezvědomí. Tak teda nevím, co ta kamera ukazovala na 3 hodiny. Je to divný. Vůbec teda netuším, co s tím. Hele, 2 dny. OK, no nic, no tak. Já fakt nevím, co s těma zvířatama a přemýšlím nad jinýma. Joe s náma nemluví. Zajít za bezesnýma, zajít za Jenny,
jestli nám něco neřekne ke zvířatům. Farmář nám nic neřekne a relativně to jsou zatím všichni, s kterými můžeme něco řešit. Pojďme domů se podívat, jak zvířata jsou na tom, aby náhodou nám chcipli hlady, protože jsou v cajku, ale samozřejmě trošku nakrmíme a pozbíráme naše plodiny. Tak, otevřít. Dej mi pšenicu, dej mi tohle. Akorát jsme došli, tohle mi dej rozdělit. OK, co vy? Teď máte toho dost. Jenom podojíme. A co vy? Kravičko, ona vyrostla krásně. Máte slám. Rozděl. Takhle uděláme si s ním čerstvou slám. Dáme odebrat. Otevřít. Hele, jeden medík je, druhý není, takže já to nechápu, jak to funguje. Evidentně nějak jo, ale netuším jak. Tady teda dáme slámu. Nebudu to řešit, prostě nechápu to. Dobrý. Takže, musím udělat okruhy, jako mě už nenapadá nic. Nepření připraveno. Káva nám roste, krása. Tak, přemýšlím, že chvilku nebudu pěstovat pšenici. Je to pro mě asi zatýká zbytečnost. Máme pšenice semínek dost. Pojďme vyházet věci. Naštěstí líbí naše akvárko. Je v cajku, nemusíme řešit. Takhle, takhle, takhle. Rozděl, OK. A dej se sem. Možná to nechám fakt hnít. Co jsem říkal? Rozebrat? To mi rozebere? Ne. Rozebrat a půjdeme něco prodat. Nevím teda, co prodáme, nebo spíš bychom mohli nakupovat, než prodávat. Mohl jsem prodat tu pšenicu jednu, že jo? A pojďme ji prodat. Prodáme pšenicu a slámu ne, Tak prodám tebe, tebe takhle promícháme s tebou a je to. Nějakou pšenicu prodáme, nic víc tady nemám, teďka se jinak farmář. On nechce pšenicu, ne, to by mě nasral. Já dobrý. 10. Ta nechce, to chce pomeranče, zlato pomeranče. Tak pojďme ještě do dolů. Ne. Podíváme se, co ještě teda by koupili. Pomeranče, zhnilý, okurky, OK. A gourmet by koupil dneska vejce, sýr a nakládanou kukuřici. Vejce. Pomeranče jsme říkali, sejda nemáme, já jsem ho sežrala. Ježiško to je. Sušené bobule. Pojďme, prodáme co můžem. Což je neberou zrovna po 6. Obchod. A dál jsem říkal co. Pomeranče, prodat. Super, zbytek schovám. Možná si dám dlabanec. Dobrá, dobrá. No. Vychází nám to krásně s pošťákem. Zítře. A ještě bychom se mohli teda obchodovat, co bychom mohli koupit? Určitě, no tak to běžte do někam. Ty nic. Já koupím nějakou tu elektroniku. Má jenom jednu, tak aspoň jednu vezmu. Vždycky se elektronika hodí. Má nějaký náboje. Beru, všeru. A jdeme do lesa. Zkusíme za tou Jenny, jestli nám něco neřekne ke zvířatům. Jinak já prostě nevím.
Ona je ve dvojce v úrovni. Myslím si, že jo. Ona pozbíráme teda bodůvky, když jsme tu, nebo co to je, čučorětky. Ty si pak když tak uslyšíme zase, ať máme ne za jedna, ale za šest. Dobrý zdroj peněz, jako když máte už sušičku. Myslím si, že jdu dobře. Danger. Jo, tady. Prosím, drahá, vzpomeň si, a tohle jsou vzpomenky o nozdroje smyšlenky. To je vše. Zranická nařadí. Stará baba, aha. Zeptat. Aha, dobrý, tak nic. Takže tady jsme se dozvěděli z holanic. Tak dále mi napadají bezesní, tak tady se s ničím interaktovat nedá. A bezesní jsou v Dool All Creek. Tak pojďme. A ti jsou na úrovni myslím 5, že? Minus. Jo. Tak se tam tady jako. Bohužel jsme všichni velmi spali. Přijď prosím. Seno bedný vás. Zkoumat. Co myslíš? Tak nic, tyjo, takže tady se taky dozvíme pret. Tady se s ničím nedá interaktovat, tady to kdyby šlo zebrat aspoň. Tyjo, tak co s těma zvířatama? Zjistit, co se stalo se zvířaty zmizelými. Dám se zatlačit, aspoň si poberu nějaký diamant, pokud tam bude. Tak. Jako začíná být tady úložný prostor beznadějně ztracen. Tohle chci, je tady nějaký zlato. Ještě jsme schopni dneska prodat. Ještě tady je teoreticky jedna část, kde nikdy nic nebylo, jenom Joe. Super, a proč je sem posílám? Tak prodáme aspoň to zlato. Takže v lese nic. To musí být něco na farmě. Já jsem tam něco přehlíd. Obchod, ty nechceš zlato a ty budeš ještě zlato, tohle. Obchod. Hele, máte nějakou knížku, kterou jsem ještě nečetl? Plagán. Mráz a lepší v boji. Nějaké kritické zásahy. Můžu. Kurvňa je. Obchod. Lovec. Nic. Farmář ten prodává. Nic. Ten nemá pro mě nic zajímavého teďka. Nějaký dekorace. Tady k lampa. Hele, nevím proč, ale koupím to. Nic. Ty nic. Dunen si to, nekoupím noviny. A minutmen nic, tenhle nic, tyjo, takže nic. Dobře. Protože máme nakoupeno vesměs vše. Co máme u sebe? Prdlačky, noviny dáme sem.
jdeme dolů. Jdeme teda, fláknem sem. Oleja. No, dochází nám palivo, přátelé. Tavení. Byto. OK. Tenhle je vyplej, tenhle je vyplej. Jako začínám být fakt ztracen. Tohle už je sklízení to kafe. Co ty a co ty? Dobře. Jediný tak, co bychom si mohli teda ze srandy udělat, ten kávovar. A co on stál, kávovar? Máme 40 elektroniky, to jsme v pohodě, v lese. V pětkovým, kde jsem ho viděl, počkej. Sušička, jídlo. Ne. Zvířat. Skutečně, že bychom si trubka pro křečky. Velkou klec pro křečky, Bivox, honey. Jo, Bivox candle, to jsem chtěl zkusit, ty svíčky, že bych nemusel svítit světlama, ale svíčkama. To bychom mohli zkusit příště, další jako den. Ale mě sere prostě víc. Tady mi chybí ještě nějaký knížky. Pojďme to vychrápat, pojďme to vychrápat. Takže dobré ráno. Beru med a rozdělit. A beru tři, uděláme z toho ten. Ten, víte co, onen. Tady zežeru jednu repu a jednu polívku k tomu. A jsme na futrování na fůl. Stříháme kozy a podojíme. Protože vlna je dobrý zdroj peněz. Hlavně. Ježišmarja, tyjo, tady na dojení. To je mlíka, to je mlíka. Tak. Schovat všecko. Tak. Ty vole, já si schovám ten med. No, ještě si ho s ním. Boha, takže dva medíky. Vyrábět candle. Jo, tady je ten coffee machine, takže vyrobit kávovar. A Beesbox, to bude tady. A máme kolik? Dva, vyrobit. Takže, otázka zní, kam můžeme umístit kávovar? Před ledničku, jak jinak, tady bude naše takový zdroj jídla. A vypnout. Tyhle, to má takový odběr, to si děláš kozy. Mluvit. No jo, protože nám vlastně došla ta energie, že? Co bys ráda? A prezidentovi ne. Tak nic. Tyhle, tady chodí otravovat. Tak, zítře. A tady máme teda číst. Dvojky už máme ve směs. A já jsem chtěl... Jo, tuhle knížku můžeme na dořití a využít ty svíčky. Plno. Knížka sem. A kam bychom si mohli dát? Mimozemštěna. Jak to vypadá vůbec, jak je to velký? Hele, je tam kráva, tak to dám tady ke kravičkám. Rozkoumat. Ty lampa, no tak, takže nic, dobrý. Další věc, co jsem chtěl vyzkoušet, bylo... Jakou má svítivost tady ta svíčka?
No, jako nic moc. Zkus umístit sem. A jestli teda dohoří nebo nedohoří, jo, vyzkoušíme. Je to takový pokus. Ne, neber to. Dobrý. Do prdele. A i s kvítkama. Tak. No a říkám, já jediný co fakt netuším, co udělat. Ještě jednou zkusím jít na tu farmu. Rozděl, OK. 5 mi dej, to prodáme 10. A všechno jsem nakrmil. A co to kafe? Už můžu sklizet. Jo. Tak a jdeme uvařit kafe. Nejdeme. Musím tohle zapnout. Zapnout. Použít. Prozkoumat, sebrat, vypnout. O, dobré, dobré. Tak já jdu zatím prodat tu pšenicu. Ty nic, dobře. Ještě jednou ti prodám sůl a toče. Kafe, vlastní káva. Bylo mi to energii, ale musím mít vypěstovaný. Dobrý, hele, dobrý vědět. Hej, mazlíček. Rozkoumat, já chci tu klepající. Ne, já chci tu klepající a mazlíčka. Se klepe ta poslední. Dobrý, takže mazlení zvířatama taky nepomáhá. Mám u sebe něco důležitého, candle, návnadu, nic. Tak lidi. A jsem fakt bezradnej. Takže vy mi napíšete, jak, co na farmě. Jak mi to napíšete, tak budu zlej. Tady jsem se vším interaktoval. Rozkoumat. Kožíně prozkoumat zvířata, ty veďa. Dobře, tak nic. Vypadá to jako nějaké zařízení, že bys na nějaké sledovací zařízení. Cože? Tadyk. A jako nějaké zařízení, že bys na nějaké sledovací zařízení. Pásky. Počkej, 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 že bychom se nakonec pohli. Mluvit. Tak už si přišel, co se děje. Promiň, a ještě ne. Dobře, vyšetřit, co stalo se zvířaty. Prozkoumat. Zkoumat. Tak ne, oni mou totiž na krku a to jsou asi obojky. A tady prostě interakce s ničím. Neny. Kozí chlívek.
to zhnilé. Tady k ničím nejde hnout. Jako než bychom se někam posunuli, ale... Tak počkat, ještě jedna věc mi napadla. Zkusím ještě zajít za Joeem. Sebrat, já si nechám jenom slámu. Pšenicu nechám rovnou tady. Pojď. Pšenicu nechci. Ty jsi tady zežerte. Mléko, vejce, sláma. Kluk, ty se mnou nemluvíš. Hele, máme chvilku čas. Já si hodím do ledničky ty věci. A zkusím ještě za Joeem. Jestli nám něco neřekne k těm sledovacím zařízením. No, tak to jsem posral. Takhle. Ne, pojď rovnou dát koza. Rozděl, OK. Tak, dobrý. Dobrý, hodíme tady. Kravičkám rovnou 10. A jdeme za Joeem. Hele, už mi nenapadá nic. Zjistili jsme teda nějaké sledovací zařízení. Ale neřeklo nám to k čemu. A jediný do těmhle konspiračním teoriím věří, nebo už i mý, ale věřil dříve už jenom Joe. Mluvit. A pro někdy. Tak ne. Tak ten nám tu nic neřekne. Hele, dobře. Než by se nepohnuli, pohnuli jsme se strašně malinko. Ale přece jenom našli jsme sledovací zařízení. Já zkusím ještě jednu věc. Já jsem si toho nevšiml. Nejde to z té slepice sebrat. Já jsem tam byl, že tam bylo mazliček. Prozkoumat. A když ho teďka zkusím pomazlit, třeba i to vezme. Seberi to zařízení. Nic. Nic. Hele, nic. Nic, hele. Nic, hele, no, tak nic. Takže nezjistili jsme to. Zjistili jsme, že má usledovací řízení, ale... K čemu mi to bude? Počkej. Kluk. Ještě s tou slípkou zkusíme něco. Fisherman, jasně. Tak nic. Hele, já si myslím, že teda pro dnešek to utnem. Já už nevím, co dělat. Já jsem jako opravdu ztracen. Takže... Jestli vás něco napadá, klidně napište, vyzkoušíme, není problém. Budu rád, když mi napíšete. Každopádně díky za sledování, snad se líbilo, napište. Ohodnoťte. Já si dám šlofika a budu se těšit do další pokračování tady. Z mistra Prepra. Ahoj.